Rada hlavního města předloží zastupitelstvu dokument. Ten umožní, aby se oběti pádu trojské lávky dočkali odškodnění. Všichni čtyři osoby byly těžce poškozeny na zdraví, dvě už doložily své nároky. Bohužel minulé vedení Prahy to zanedbalo, vlastně půl roku ty žádosti ležely bez jakékoliv reakce. Dokonce Praze i hrozilo, že budou podány žaloby. To považujeme za nepřijatelné, protože tady je evidentní, že škoda se stala. Poškození mohou uplatnit nárok na bolestné, ušlý zisk nebo stížené společenské uplatnění. To vše potom bude posuzovat pojišťovna. Praha jenom garantuje pojišťovně dohodou, že s tímto postupem souhlasí a garantuje i to, že v budoucnu, pokud by se ukázalo, že to nemělo být hrazeno z pojistky, že z vyšetřování vyplyne, že za pádem trojské lávky je nějaká konkrétní osoba, proti které se bude vymáhat škoda, tak Praha bude garantovat, že toto bude kooperativně uhrazeno. Zatím jsou doloženy nároky dvou zraněných, a to ve výši 5 milionů korun. Předpokládá se tedy, že se celková výše odškodnění ještě zvýší, tak jak budou poškození postupně dodávat potřebné doklady. Všichni poškození už v minulém roce dostali od města dar, a to ve výši 50 tisíc korun. Předchozí rada schválila pouze nějaký dar, to je záležitost, která je samozřejmě podléhá zdanění. Naopak my se snažíme ten problém vyřešit systémově, jde v podstatě o urychlení těch kroků, které by se stejně staly, ale až poté, co doběhne vyšetřování, my je takto urychlujeme a díky tomu není nutné čekat na dokončení toho vyšetřování. Pokud záměr rady schválí i zastupitelstvo, poškození by se peněz mohly dočkat už na konci ledna. Lukáš Kubát, Televize Praha.